Pojďte dál. Stanley, co jsi to prosím tě provedl tentokrát? Teď se radši podržte, rodiče, byli přistiženi při kouření. Kouřili? Cože? No to snad ne. Můj syn není odporný kuřák. Mami, tati, já nemám syna. Eriku, už ses v životě něco navyváděl, ale kouřit máš 3 týdny za racha. 3 týdny? To si kurva děláš prdel?